Takže nazdar borce, já vás vítám u dalšího videjka, nacházíme se na unoficiálu PvP a právě že tady si dneska ukážem trochu mála z PvP. Začneme tím, že si tady musím připravit zvířata, hlavně tanky, aby se mi stačily vyhýlovat a abych je měl připravený na raid. Takže tadyhle ta kejvka, tu jsem si zabral, tady jsem chodil na perly, kdo neznáte na Fjorduru podvodní kejvka, úplně suprová, tak nikdo se tady za celou dobu neobjevil, takže jsem si tady vyházel zvířata. Tady jsem vlastně brídil i megachelony a tady jsem si řekl, že vyhážu všechny zvířata v healu si je a takhle to vypadá ten začátek a budeme pokračovat samozřejmě. Těch zvířat jsem měl připravených, se dá říct, dost. Na začátek musím říct, že jsem měl trošku změnu v tribu, co jsem měl prvního teammatea, ten to nějak nezvládl. Takže chvíli jsem hrál sám a nakonec dva dny do raidu, který jsem plánoval, tak jsem sehnal novýho teammatea, který vlastně musel taky rychle nablídit, ten toho moc neměl. Takže já jsem říkal, musím vytáhnout úplně všechno, co mám. Vidíte, že tady mám nějaký shadowmany, Mavingy, želvy, trajky, prísry, stegy, všechno do turet a potom nějaký vlastně zvířata, který by se ještě mohl hodit. Tak to je taková přehlídka, jak jsem si to tady vlastně vyházel, jak jsem začal healovat, jak jsem si to začal připravovat a druhý den jsem věděl, že na ně nastoupíme. S klukama jsme byli domluvený, že o víkendu se navštívíme, buď oni mě nebo já je. Jak říkám, my plánujeme ještě na svých serverech PvP, takže už jsem to nechtěl zdržovat. Tak, podíváme se, kde vlastně jsou animáci. Jsou tadyhle vlastně v kejvce, která je úplně vlevo dole, kdo neznáte na Fjorduru. Takže tady se chodí vlastně boss. Mám za to, že teďkon opice na jedno z toho. A jdeme na to. Tak, jako první věc samozřejmě, to video bude rozdělené na dvě části, protože raid trval okolo 13 hodin, nebyla to žádná sranda. Hlavně my jsme si to tady potřebovali vyčistit a od té doby, co jsem si to tady skautil, jak to tady vypadá, kde co budu stavět a kde co budu mít, tak od té doby tady přibyla další věž, další spam, dole zvířata na agresiv, takže opravdu se to tady změnilo. A musím podotknout, to je asi největší takový rozdíl v tom, že ty kluci tady hráli o měsíc nebo měsíc a půl díl než já. Já jsem to tady spouknul takhle za 14 dní nebo do 3 neděl. Jsem vlastně šel na raid s tím, že jsem neměl otevřený tag. Z tagu jsem měl otevřený jenom replikátor, udali jsme na rychlovku pavouka. Ale tím, že vlastně potom týmej mi přestal hrát a skončil úplně, takže vlastně já jsem to nezvládal. Byl jsem rád, že udělám defense, měli jsme zabraný dvě kejvky, to jste viděli. Ještě uvidíte potom nějakou dohrávku, třeba udělám base tour ty druhý kejvky a potom udláme i raidy na ty kejvky, což budou dělat kluci, já je budu jenom natáčet, takže o to určitě nepřijdete. A teď jdeme tady k raidu. Takže raid udláme takhle opatrně, aby jsme ho pěkně rozdělili na dvě půlky, aby i pro ty začátečníky, kteří by o to měli zájem učit se PvP, tak ale, jak by to nějak mělo vypadat. Vem tam klidně ještě nějaký struktury, třeba 50 raket. Tak, za prvý, jak jste viděli, tak je třeba vyčistit spam, udlat si místo, abyste si mohli položit vlastní foundationy. Kdybyste tady měli animácký foundationy, tak si tady svý struktury nepoložíte a to je špatně. Když plánujete nějaký větší raid, musíte být krytý, není to sranda, že si někde dáte dvě turety s baterkama a stihnete to do té doby, než se vám vymlátí baterky nebo než vám je zničí, vytankujou cokoliv. Takže my jsme tady plánovali, že když jdeme proti teku, občas se můžete všimnout přímo naproti, uvidíte obrovskou věž, která je tam na platformě, mají tam tekový turety, heavy turety a opravdu jsou na nás špičkově připravený a říkám, oni byli dvě různé triby, spojili se dohromady, všechno mají v teku a to se potom špatně dohání, jo? Takže tadyhle můžete vidět, už jsem si tady vyhodil meka, zase potřebuji vyčistit spam, abych se mohl začít stavět, to je pro mě důležitý.
teammate, myslím, zatím nosí věci a sobě a je třeba to tady vyčistit, takže nejdřív si vyčistíme tadyhle plac, kde budeme mít hlavní vlastně základnu. Tady jsem si furt nebyl jistý, já jsem to prolítal dozadu, našel jsem tam jejich spacáky a bylo to hrozně velký risk, kdyby tam měli třeba zahrabanýho baziliška, kdyby tam měl půrovy, měli tam v kryopůl nějaký tank, raketomet, rakety, tak nás mohli ze zadu vybombit. Takže já musel dělat defense na obě dvě strany, zaspavnout to na obě dvě strany, protože jsem netušil, jak vlastně oni jsou moc vyzbrojený, protože věděli, že na ně přijdu. Takže nemohl jsem to podcenit. Tady samozřejmě klasickou věž, takovou tu hlavní, která bude před naší základnou, kde vlastně se dají taky heviny z obou stran. Pak tam přijde mini věž, která je malinká, ale je vysoká, je to proti lítákům, aby nám ze zora nemohli házet zvířata nebo nám lítat nad hlavama, což je taky důležitý. A pak samozřejmě si zaspawnovat kompletně celý místo, kam až všude budou brány, foundationy a všechno možné, co můžete použít. Tak, tady už s teammatem, taky zase tak. Je důležitý, kdybych to dělal sám, použil bych stega, pivo, raketomet a prostě valil bych to proti turetám, takhle ve dvou je to jednodušší, že on vlastně pobírá co nejvíc kůlek s tím golemem. A já si tady s Mekem vlastně můžu ten spam čistit a dělat mu vlastně cestu, střílí, aby se dostal až k té věži. Vždycky jak tě to pustí, tak prostě popojdi dál jenom. Víš, furt k té věži, jo. Tak takhle na začátku ještě videa bych se chtěl určitě poděkovat Baltazarovi, který určitě vyjede tadyhle na obrazovce a je to z toho důvodu, že to je můj vlastně jediný Patreon, který zůstal a který opravdu pořád platí vlastně, se dá říct, to členství. Takže za to musím moc poděkovat, protože určitě by nemusel. A to byl velký dík, teda, protože to je vlastně se dá říct měsíční podpora a je to úplně super, takže určitě Baltazare děkuju. A samozřejmě není to kvůli tomu hlavně, abyste si někteří mysleli, že jo, on si to platí, tak se dáš si hraje, to v žádném případě, my spolu hrajeme. Za prvý já jsem požádal je o to, abych s nima mohl hrát. Takže asi tak, takže jenom velký poděkování a tady si spolu budeme užívat raid. Když jakoby shrnu emoce, shrnu celý raid, naštvalo nás trochu tak, super, chování NMáků, vlastně proti hráčů. Zase, jsou to kamarádi, teď to beru z pohledu raidu. Za mě, když bych je neznal, tak řeknu, že jsou to prdelové podělaný, protože ani jednou se nás nepokusili rašnout. Já jsem zjistil, potom uvidíte, jak jsem tady jednoho týpka drapnul, nechal jsem ho zabít a vylutil jsem ho a měl špičkový flak. Náš flak byl, že legíny a rukavice jsou měli klasický stovkový obyčejný a to, co měli oni na sobě, tak to já jsem potřeboval, abych mohl použít do turet. Bohužel, byli zaprdlí jenom ve svý bejsce a nebyli schopní ani jednu nás vyběhnout. To nás trošku mrzelo, občas jsme si na to zanadávali, že vlastně my jsme furt museli tlačit k ním do bejsky, samozřejmě jsme na raidu, tak to je jasný, že stejně musí ty celou raidit, no, musí tlačit, musí vymýšlet a druhý tribe stačí bránit a dobře bránit. Ale my jsme chtěli, proto jsem tady stavil nějaký ten fob. Čekal jsem, když tady jsou o měsíc a půl díl, že opravdu na nás vyběhnou s něčím, že nás budou tankovat. My jsme měli plán, já jsem jediný, co jsem stihnul vybridit jednu gigu, žádnou karchu jsme neměli, neměli jsme nic speciálního, takže my jsme měli plán, že jim budeme převažovat zvířata,
Měli jsme tady připravený teď. Vidíš to? Docela dost háků. Když se otevře štít, tak oni nemůžou snajprovat, jo? Nemůžou nás, prostě nás tady to. Takže když bude třeba, tak toho meka vždycky jakhle zapneme, jo? A budeme prostě tady vegetit, jo? Oni když tam někde budou ležet se snajperkama, tak nám nedělají prostě absolutně nic. Tak, to jsou zase rady pro nováčky, který neznají meky vůbec, který to nepoužívají, takže štít OP na mekovi. Ale abych se k tomu vrátil, tak jsme počítali, že jim budeme zvířata převažovat, potom, že ustřílíme lukama, nadělal jsem tisíce ocelových šípů, luky jsme nadělali jsme spousty věcí na tohle z toho, že jsem to měl v plánu už od začátku. Věděl jsem, že s dynama na ně mít nebudem, ale chytrostí bychom určitě přechytračili a určitě bychom získali spousty a spousty flaků, zbraní a věcí, co by měli u sebe, ale hold, nevylezli na nás ani jednou, takže to kdybych věděl, tak jsme si tady opravdu postavili 4 turety a nemusel jsem tady stavit opravdu profi fob, se dá říct, i když profi, vemte, že my jedeme všechno na benzínový motory. To zabugovali určitě. Takže profi to není, ale dostat se k nám asi by nebylo pro hodně hráčů jen tak jednoduchý, i když oni tady měli 3 velké dálnice a čekal jsem, že my se budeme snažit pushovat a oni nás budou z druhé strany tankovat, což neudali ani jednou. Jo, takže to nás jakoby trochu mrzelo. Přímo jak stojím, tak tamhle dole. Ale i takový je PvP. Tak, tady nám furt chybí, vadí ještě jejich struktury, takže musíme to dočistit. Tohle je docela podstatný, že vás tady nemůžou nějak vybíhat, když si tady vlastně zdvojíte brány, pak si tam dáte spajky, vlastně ze zhora vám to hlídají turety, že vám to nemůžou odpálit raketama, jedině, že by to vyběhli. Jo, takže opravdu tak, a prosím tě, se dá říct, že tohle jsme si tady zajistili hodně dobře a časem jsme pochopili, že se o svůj fob vůbec nemusíme bát. Nemusíš je dávat blízko k sobě, jo, jenom prostě jít a cik, cak, tam házet foundationy všude, kam až ti to půjde na všechny strany, jo. Tak, jelikož Baltazar nikdy nehrál PvP, byl poprvý úplně na něčem takovýmhle, tak jsem mu říkal, co má dělat, jinak to zahrál perfektně. Občas taky měl nervíky, taky třeba spadl náhodně, nebo ho zabila prostě tureta, v PvP se toho stane vždycky hodně. Ale jinak jako za mě super, vždycky rozuměl, co mu říkám a byl, se dá říct, celou dobu v klidu, což si myslím při PvP je docela důležitý. Já jsem občas teda taky nervák, ale za mě úplně nám to vyšlo krásně, jakoby tady ten rejdík. Tak já měl tady tutovej plán, který jsem věděl, že klapne, který jsem věděl, že když mi prostě tady nic jiného nepomůže, tak jsem měl 100% jistotu, že tu jejich věž jim tam schodím. Věděl jsem čím, viděl jsem na to připravený a uvidíte, ale chtěl jsem zkusit víc stylů, chtěl jsem vám ukázat, co se dá všechno použít. Nevýhoda byla, že tu platformu měli opravdu vysoko a opravdu pod stropem, protože dalo by se použít ještě, jak víte, ukočoval jsem karkýny. Uvidíte, jsme zkoušeli tam házet želvy, což vůbec nemělo smysl, protože měli strašně málo HPček na to, abych je hodil do tolika turet. Ale třeba by fungovalo to, že si tam hodíte stega, na kterém bude teammate sedět s raketometem, s pivem a jak by tam dopadl, tak by odpálil taky spoustu turet, bychom takhle zlikvidovali. Ale jak říkám, platformu měli moc vysoko, moc jsme si vybírat nemohli, tak uvidíme, jestli to vůbec zvládneme. Tak jak říkám, tadyhle věž proti lítákům, tam vám vždycky stačí tak 2-4 turetky. Jediný, s čím tady můžete lítat, je netopejr a zase jsem se až toho tolik nebál, bál jsem se toho, že jsem je viděl v teku, samozřejmě už měli takový oblek. A toho jsem se bál víc, jak netopejdu. Ten oblek jsme jim potom poškodili, nevěděli jsme, protože samozřejmě pak jsme s klukama mluvili na konci, oni nás pozvali na Discord, takže jsme pokecali a
měli vlastně jenom jeden takový oblek, což jsme neviděli, a ten jsme jim zničili, takže... Ale nevadí, je lepší být takhle připravený, než potom koukat, jak nám ze zora tady hážou přes kryopory nějaký tanky nebo tekový granáty. Svůj trezor ne, ale svůj ledničku jo, vem si tu levou, já jsem zvíc tu pravou, je to úplně jedno. Tak, tady už se vyzbrojujeme dynama, flaky, všechno připravený. Chvíli půjdem na to. A to je taky možný. To by měl hlásit ten parasolku, ale... Tak, tady jsme zmerčili NMAka a Shadowmana u basky. Shadowmana, to jsem ho nenatočil. Tak Shadowmana jsem tady uspal kudlankou, jak jsem říkal, že kudlanka je OP. Chtěl jsem vám to strašně ukázat ve videu, jo, až tam ale tohle, jo, to se nepovedlo, takže tady, co je ta taška, tak to je vlastně ze Shadowmana, na kterého jsem vystartoval kudlankou s palicema, uspal jsem ho a pak jsme ho jenom zabili. Jo, jo, škoda, že to není natočený, ale prostě kudlanka strašně superová na defense a na takovýhle věci. Tak, tady už jeden přišel na Čumendu a to bylo třeba ho buď zabít, nebo vyhnat, nebo zjistit vlastně, s čím přišel, co má, jestli tady něco nevyhodí a tak. A tak dále, klasika tady, prostě. Zase pro nováčky, kdo budete začínat s PvP, nikdy nezalejzejte, vždycky proti něm vyběhněte, ať jich je víc, nebo to nikdy nesmíte nechat, aby vám za chvilku tady házeli do fobu něco, aby proti vám vybíhali, tak vždycky je třeba hned proti ně mít a prostě tvrdě, kdybyste měli umřít o pár věcí, ale prostě jít po nich, jo? Tak teď už čekám jenom, jestli se ještě někde objeví, nebo jestli někde na něj narazím. Mezitím tadyhle parťák mi spadl dolů, neměl padáky, nebo si je zapomněl otevřít. Takže ten měl svých starostí dost, ten si potřeboval zachránit věci a já jsem šel se podívat dolů, protože jsem měl fuj havka, jestli tam uvidím tašku. Jako úplně až dolů, jo, si spadl. No a tam, ty vole. Ale mezi tím jsem tady narazil vlastně na NMAka. Říkám, jsou to kamarádi, ale prostě takhle, když to budu brát prostě rej, tak jsou to jako NMAci samozřejmě, takže... Tady mě trošku pobavil, protože já myslel, že si jakoby nějak zafajtíme, něco si tady... A už jsem něco vzal. Jako zabičujem a zachytnem do boli nebo něco a on tady po mě začal házet ruční granáty, tak to mě docela pobavilo, protože to se normálně nepoužívá. Po mě hážu obyčejný granáty. Po mě... No tak to je úplně o ničem. Jo, lepší by bylo, kdyby třeba tam pod sebe naházel C4, nalákal mě sem třeba a pak by odpál C4, tak je to OP, jo, to taky umí jenom pár lidí, ale, já nemám přímo potom, ale granáty tak... se prostě vůbec nepoužívají, jako když máte postavu do speedu, jo, to by tak možná platilo na nějaký PVEčkaře, ale ne na hráče, který používají opravdu speed. Jsem ho chyt, ale mám oči moc zabít, tyvo. Ten granát prostě vás nikdy nehytne, když prostě máte tu rychlost, tak vždycky utečete. No a teď už jsem neměl čím ho zabít. Já ho beru hákem normálně. Tak jediný, co šlo, tak přes háka do turet. Neber zatím nic, já ho přitáhnu až do turet. Tohle je opravdu jedna z parádních věcí, ještě když se ho takhle chytnete, pak kdybyste měli bolu, tak si ho radši ještě chytnout do boli. On správně by měl mít u sebe sekeru, měl by se umět odsekat. Od té doby, co jsou háky, co jsou sítě, co se to hodně používá, prostě to by mělo být ve vaší rychlé volbě prostě vždycky. Jo. Radši tam mít sekeru,
než zbraň. Jeho jsem vylutil. Ty si tam dolej normálně, teď máš, bude mít cooldown, jo? Ale mají, ty boje, oni mají plach 437, jo? Helmu 437, boty 190, kalhoty 230, rukavice 360, kámo. Mastercraft bitch, děkuju, GG. Jo, tak tady můžete vidět, s jakýma flakama oni si běhali a co jsme měli my, jo. Tak my jsme právě, už jak jsem ho vylutil, tak už jsem se těšil na to, jak je tady budeme tahat do turet a vylutíme z nich pár flaků, opravíme tady si to. Tady jak jsi šel, tu římsu tady není, ne? Že by někde se něco propadlo. A měli bychom prostě flaky do jejich turet, ale to nám nevyšlo, protože, jak říkám, byli zalezlí, zakempení. Ještě se mi to nestalo na žádném raidu, ať jsem byl na malém nebo na velkým, že by prostě na nás nikdo nevyběhl za celou dobu, za celý den. Něco přelíst a neskusil nám třeba vytankovat turety nebo nám pušnout FOP prostě, tak to se mi ještě v životě nestalo. Tak, tady jsem chtěl jenom ukázat, tady to není nějak moc zajímavý, tady jsem to taky mohl sestřihnout, ale takhle, takovouhle tmu, takovouhle římsu jsme tady měli vlastně ta římsa, to bylo jediná cesta k ním vlastně do basky. Opravdu hardcore a teďkon ještě se dá říct, že je den, takže je tady krásně vidět, ale uvidíte potom, když je noc, mám za to, jo, že jsem tam taky kousek dál, borky, tak prostě nevíte absolutně nic. Pak katastrofa, říkal jsem to už v některých z videí. Tady je zakázáno štelovací gamu, je to opravdu hardcore hra, ať už jste farmili, ať už jste ochočovali, ať už jste scoutili hráče, tak kdo jste to nikdy nehráli, nikdy jste si to neskusili nepoužívat gamu, tak je to opravdu hardcore. A tady pro nás teda obzvlášť, když jsme tady šli raidit, měli jsme tady takovouhle římsičku, kde máte vyhodit Reesera, Megachill na stegy, kde máte mít gigu zatím. Tak opravdu pro nás to byl ukrutný hardcore. Tady jsem věděl, že, abyste mi zase někdo nepsali do komentářů, že ty rakety mi tamhle ničí turety. Věděl jsem o tom, ale zase, kdo to neznáte, tak v jeskyních máte šestinásobný damage a ten plošný damage je opravdu znát, tak jsem počítal, že tam tu bránu ještě jednu zničím tím plošným damagem, což nevyšlo, nevadí, ale já měl rakety, ale, tak se ještě, no, tak jdi, víc potom než mi, dost. Potom mi pomůžeš, já potom půjdu už tankovat ze stegem. Tady to, co máme teď v trezorech, to, co vidíte, to je jenom část toho, co jsem připravil na tenhle raid. Zabalí mě jako, stege, já se ho odsekám, aby mi ho nemohli zabalit, ten nemáci. Opravdu jsem na tohle byl připravený. OK, tak já tam... No, já tam jdu. To je třeba hned zastavit, ať tam nemůžou dávat další brány. Jo. Zase pro nováčky, když zničíte enemákům spam a blížíte se k jejich bejsce, okamžitě třeba zaspamovat vlastně vždycky to místo, že jste převzali by. Je to kvůli tomu, že si můžete dávat za sebe turety, my jsme tady potom měli dvě turety, dva motory. Jo, tady jsou ještě fanty. Jo, že jsme se opravdu dostali až k jejich bejsce a potom oni nebyli schopni ani vylézt, protože my jsme měli za zadkem turety a to je přesně o co vám jde. Už by to bylo obráceně, že to nezaspavnujete, oni to zaspavnují zpátky a dají turetu třeba ještě nějakou na římsu. Už bychom zase měli problém nebo zdržení s tím, že by se museli ničit jejich turety po cestě. Jo. Takže tohle kdyby oni dělali, jim by to úplně stačilo. Jenom kdyby fuci zaspavnovávali tu cestu a třeba si tam jednou za čas dali heavy turenu s baterkama, tak nás by to strašně brzdilo, jo? Takže už ta římsa byla takhle strašně hardcore a můžu vám říct, v noci, kdy jsme se tam měli jít dostat a neviděli jsme ani sebe, jo? Jenom jméno prostě nějaký ve tmě, že tam někde stojí teammate, tak kdyby nám tam přidávali ještě turety, je, to tak prostě hardcore. Jinak pod náma zase tady jsem hledal ještě jejich spam, protože jsme se nemohli pohnout, takže jsem věděl, že tam prostě mají brány, foundationy, něco, trůhelníky nebo pilíře, takže zase proběhnul jsem to, zase jsem tam něco odpálil a teď už můžete vidět, že už mi to bude fungovat. A to je přesně o to, už jdeme s našima
O tom to přesně, takhle byste měli postupovat, ty, co budou se to teda učit, tak tohle je docela z důležitých věcí. Tam mají kameru. Tak tamhle se můžete podívat na tu jejich obří věž, kterou já jsem měl za úkol a už jsem měl dávno vymyšlenou, jak ji schodím. Viděl jsem to, jak hned, jak jsem řekl, že je půl rejdit, tak jsem viděl, jak už tu platformu schodím. A je hodně způsobů. A tady, jak říkám, jak to měli úplně pod stropem, bylo to tady stížený, klasický lítáci tady nefungují. Takže zase, je to o šikovnosti, je to o těch zkušenostech. Myslím si, že obyčejného hráče by to v životě nenapadlo. Uvidíte, co jsme s tím potom provedli. Jo, tam. Ale uvidíte, jestli jsme to vůbec jako sundali. To se nechte překvapit. Tak zase, další spam, další postupky i base. Tohle na začátku si můžete říct, že vás bude zdržovat od toho tankovat turety. Naopak. Tohle, když s tímhle začnete, dáte si tomu čas, tak tím si zajistíte, že oni vlastně nebudou zatlačovat vás zpátky do vlastního fobu, jo, což je docela důležitý. Kdyby to byli jiní frajeři, který by opravdu nás šli pušovat, šli tankovat tu bejsku, roztahovali by si spam, nám by ho furt ničili, tak by ty boje byly delší, možná by jsme se ani nedostali k pořádnému tady tankování. To je vždycky jenom na tom, jak ty lidi to zahrajou, jo. I ten defense, ten je strašně důležitý, taky říkám, kdyby furt tlačili se spamem, zase z druhé strany nás mezi tím tankovali, co já bych to tady ničil, tak zas by ten raid dopad nebo vypadal úplně jinak. No, jo. To musíte být dobrý jak v raidu, tak ale i na defense, to je vždycky, a mít samozřejmě na to připravení struktury. To není, že si někdo dáte 30 foundationů do smity stolu a řeknete si, no tak když by přišli, tak tam nahážu 30 foundationů. To jako takhle vůbec nefunguje, aspoň u těch zkušenějších raidů, jo. Tady se nebavím o kamenných bejskách. Můžete se podívat i u nich dole, že mají taky spam všude a oni si tam potom k těm agresivním zvířatům, když jsme přišli teď k raidi, tak si tam přidali i turety, takže my jsme, pro nás to byl hardcore spadnout dolů. Což se nám párkrát s Dynem povedlo, já se ani nedivím, že to takhle dopadlo tady na tý římse. Takže taky jsme se dostali dolů, taky mě tam zežrali zvířata na agresiv, Stega, Rísera, mě, jo. Juty nám tam spát. Jo. Tak, tadyhle jsem si říkal, s čím já tady budu moc lítat, tak jediný, co bych mohl využít, jak je Maving. Tady jsem to podělal, protože už jsem letěl a pak jsem se dával pivo. Ty koni. Tak do těch turů jsem měl nalítnout rychleji. Já jsem si dával pivo, vole. Já letěl strašně pomalu. Tady uvidíte druhý pokus s Mavingem, že by to i fungovalo, ale já měl Mavingy připravený ještě na něco jiného. Nechtěl jsem je plácat, nevím, jestli jsem měl 40 nebo kolik jsem jich měl. Ale tady vidíte, když chytnete rychlost, a dostal jsem se dolů až pod turety. Takže jsem se dostal až pod turety a nestačil jsem to odpálit. No. Nevím, kolik bych těch Mavingů zlikvidoval, než máš na bych tam něco schodil. Jít tam k té turetě, jo? Tak a tady jste viděli, co je OP věc. Jo. Možná jste si až teďkom vzpomněli, no jo, vlastně já jsem tenkrát viděl nějaký video, jak někdo s dělem a tohle. Tak hoši. Tohle je tak OP věc, jedno z nejlepších vlastně věcí na takovouhle věž, kde je ve výšce, kde je opravdu převaha proti vám, když vezmu, že oni jsou v teku, my ne. Zvířata mám jenom brýnutý, žádný mutace, sedla průměrný, okolo 50-60 armor, žádnou kraftící postavu, jenom z postavu, co jsem hrál. Přišel jsem od teammatea, takže opravdu jsem si nemohl udělat lepší věci. Tak dělo mi tohle všechno zachránilo a už jsem to věděl první den, když jsem řekl, že půjdu sem raidit, tak už jsem věděl, že to dělo tady použiju. Tohle je opravdu, když už nebudete vidět kudy kam, tak se povinujte tomu, ať si vykraftíte nějaký děla. Zase, když si udláte jedno, zničí se to dělo jako nic, jako můžete do něj střílet sniperkou, tak mu neuberete nic, ale třeba shadowmanem, raketou, tady na nás použili, takže to vám potom zničí na jednu šupu prostě úplně bez problému, jo.
Takže, ale říkám, když už nebudete vědět kudy kam a uvidíte nějakou takovouhle věž před sebou, tak neváhejte a kraftěte. Připravte se na ten nejhorší scénář, jakoby. A potom už to šlo krásně. Tak, teď uvidíme, jak se zachovají enemáci. Tam už jsme začali něco likvidovat. Potom se nám Koty vlastně přiznal, že když tam byl na té platformě, my jsme tam stříleli ty koule, tak on tam někde běžel a kompletně ho to slíklo. A tím jsme mu právě rozbili ten jeho jediný tekový oblek, což jsme neviděli samozřejmě, ale když vidíte proti sobě tek a frajera v teku, tak předpokládáte, že nebude ještě běhat s jedním oblekem. Když už tady byli po takovou dobu díl než my, ale holt si myslel, že mu to asi bude stačit, tak tím pádem okamžitě přišel otek o lítání v teku, což měli taky ukrutnou výhodu. No a tadyhle já už prostě trefuju přesně platformu, chtěl jsem to ještě poštelovat, abych sundal nějaký rám s turetou, ale tady z toho místa šla prostě trefovat pořád jenom platforma, což úplná paráda. 93, no ale co se zase nestalo, enemáci nelenili a začali defendit trošku. Tady byl takový náznak, že ji vylezou ven. Bombardujeme potom. A, tak to je málo. Tak, tady si to furt šteluju, chtěl jsem prostě nějaký ten rám, zase kdyby už nám to dělo zničili, nevyšly koule, snipluju, jo? Pozor. Tak tam koupi, jo? Aby jsme prostě aspoň tam měli mít turet, aby toho míc bylo na nás a hlavně furt jsem si říkal, když by v nejhorším, tak to dolítám mavingem, jo? Tak to tam doprolítám do těch turet, odstřílím to tak musíš z mavinga. Zalehnout pořádně krejce za něčím a to. Jo, tadyhle výhoda, když jste za turetou, tak oni si můžou snajperovat jak chtějí, když teda jste přikrčený, tak všechno hodně snese ta tureta za vás, hodně vezme, ale zase nevýhoda, když já chci snajperovat, tak zase hodně, zase vezme ta tureta. Já ho tamhle vidím nahoře, už ho vidím. Ale prostě všechno mi to bere tureta. Takový modrej takový oblek na platformě, jo, leží tam. Tak tam můžete vidět, jak střílí, no, mě to bere všechno tureta. Ale zase mě to aspoň netrfuje, já můžu tadyhle mezi tím střílet dělem. Nebuj. Jo, to jsou úplně luxusní zásahy. To je prostě bomba. Tak, on tam furt leží. Tam. A zase mě to vzala tureta, takže to nemělo vůbec smysl. Máš ty stejky? Nemáš, viď? No, to je co? To je chyba. Jsi za mnou, viď? Pojď sem k tomu dělu a vystřel. Já potřebuji vidět, kam jde ta koule přesně. Jenom zmačkej Ečko u toho děla. No. Jo, tady vidíte ze 100 000, už tam bylo nějaké 80 nebo kolik tam bylo. No, zkus. Že opravdu stačilo pár koulí a... No, počkej, já tam mám koule. Prostě... sundáte i platformu, která vlastně jako je docela držák. A trošku vejš. Když tak udlám tašku potom s koulem a byl střílet. Tak, vypal. Vystřel.
tady tašku, kde seš tadyhle. Co mám u sebe? Tady máš tašku, já si vezmu z toho věci. Jo, vidíte koule, prostě tady furt tu neskutečnou tmu, jo, to bylo prostě takový hardcore, my jsme neviděli ani sebe, jo, to bylo prostě, to byl mazec, jo, teď my jsme tady měli běhat, chodit tady se zvířatama, pod náma všechno na agresi, pak tam byly dole heviny, opravdu hardcore, a to jsme si užili, no, než jsme si to tady ošahali a pořádně jsme si udali podlahu na tý, no, řím se, vystřel, tak, řeknu, tak to byl fakt hardcore. O jedno níž, to dej. Jo, jo. A vystřel, jo. Jo, jo, vidím, vidím, vidím. No, můžeš o jedno doprava. Jo. Jo, prostě to tam střílej, jde to do té platformy. Už má 77, jo, to schodíme celý. Normálně střílej furt jedno za druhým. Tak, teď můžete kouknout, jak to ubývá z té platformy, jak to opravdu jde rychle dolů. 68, to víš, vole, za chvilku. Normálně to si dáme, vole, celý, celou platformu, ty vole, to je prdel. Oh yes. A nevidím toho pílka, abych si ho chtěl vyndat, ale... A když si vezmu, že mi říkal Koty, že mají úplně kapnutý turety, nevím, tekovky si myslím, že ne, to no, asi, viděl, ne? To by museli natočit bose. Takový plak. Ale když jsi měli heaviny no, kapnutý, tak jako... Vlázen. To bylo asi náboj Rokša. Tam, tamhle možná nevím. No prostě končí, jako tady, tadyhle s tím končí, ten za chvilku to je dole. 62. Ne, to jsem 45, si splet, 45. No. Ale už jo, to tady něčilo i rámy. No, tak za chvilku už to bude, už za chvilku už to bude padat. No, to jsem si tak nějak tak myslel, ale ono to tak jednoduchý nebude. A uvidíte za chvilku, co se tady stane. Poněvadž, jak jsem koukal jenom no, na tu platformu, systém, abyste to viděli ve videu, že to spadne celý, tak jsem si vůbec nevšiml, že najednou šli bránit. Tak, kontroluji si fobík, ten je v klidu. Kanon Destroy. No. Vali. Nevýhoda ten, kdo střílí, no. Tak, koukneme, kolik zbývá. Zbývá 13 500, jo. To je opravdu pár koulí a je hotovo. Ale už tady máme Shadowmana. A zase, tím si to teďko zachránili, protože kdyby neudělali vůbec nic prostě, tak o tu platformu by přišli. Jumana to zabil. A aspoň něco šli prostě no, udělat, jo. Protože zabil. Viděli, to že to je asi špatný. Ty vole, proč to nefunguje, tak... No, blbý háky. Ale jdu pro Shadowmana, jo? Zasíťoval, zasíťuj ho, nebo zasíťoval co? OK, tak ho zasíťujem a střílíme ho lukem, jo? Pecka, pecka, ale radši si ho zasíťujem. A, počkej, ty nemáš filhavka. Tam bude hlavně tělo. Tak, když si vezmete, kdybych to měl no, celou tu věž tankovat, lítat do toho se zvířatama, nechat se tam vyhazovat karkínem, tak by se přišli o spousty zvířat a kdo ví, jestli by se to udělali, tam byl opravdu problém s tím stropem. Tak můžeš pokračovat ve střelbě, tak pecka. Takže tady vidíte, prostě dělo, no, dobrý, strašně to, OP věc, a myslím si, že moc lidí to nezná. Možná by děli nějaký videjko a vůbec to nepoužívají, nebo by si na to nespomněli, ale vy, co sledujete můj kanál, chcete hrát PvP, tak, není tady. Tak tady máte booster prostě, když budete mít proti sobě i silnější tribu, že se toho nemusíte bát. Ale jak tohle všechno dopadne, protože tady nám zničili dělo, zničí nám teďkon i druhý,
a jak to všechno bude a jaký bude další postup, tak uvidíte v druhém díle, protože tohle má přes 40 minut a bylo by to opravdu dlouhý video, říkám, raid byl přes 13 hodin, takže je spoustu věcí a aspoň se máte na co těšit. Tohle ode mě bude všechno, doufám, že se vám raidko líbilo a že se budete těšit na další, jestli ano, můžete mě podpořit samozřejmě lajkem, ty, co mi nedali ještě odběr a sledují mě, líbí se vám můj kanál, tak budu rád za váš odběr, protože uvidím, že vás to baví. A říkám, je to asi jediný kanál tady v Česku, tak, i na Slovensku si myslím, kde za něco tady, stojí tady tuto PvP, že nikde jinde jsem to v nějaký kvalitě neviděl, takže... Raketa, určitě si dejte odběr, ať nepřijete o další videjka. V klidu si to dokoukněte, tady máme druhý dílo, pytli, a uvidíme, jak to bude příště, takže čau. A už je za šilumerem pryč. Jo.